Miroslav Koubek říkal před zápasem, jdu do toho s úsměvem. Pane Koubku, ten úsměv vám vydržel. Kolik procent ve vás je radost a kolik procent úleva? Není to o mně, není to o mně. Je to o mužstvu a o plzeňském tady hnutí fotbalovým, o fanoušcích. Já jsem, má to spousta pozitiv, tak především jsme třeba, jestli si všimlo hodně, ono to bylo vynucený situací, omladili sestavu, tu stupní, potom jsme dali konečně goly, jo, a měli jsme šanci ještě spousta, takže to byly pro diváky z obou stran atraktivní zápas, z pohledu teda i hry Baníku, která byla velice nebezpečná směrem dopředu, mají tam výborní hráče. My jsme věděli, že se tam můžeme dostat přes jejich defenzivu, že tam nějaký okýnka najdeme a našli se. Hodně šancí, i oni měli hodně šancí, pro diváka opaku atraktivní zápas, ale hlavní bylo taky, nebo jedno z memento zápasu bylo zvládnout to po té dritě, po tom Kosovu. A to bylo třeba i vynucený trošku tam to prozdušení ty sestavy. Riziko, velký, šel jsem do rizika, Kadu, levý halfback a tak dále. Byly tam další, možná Paluska, ne možná, určitě riskantní tah, Krobouk, kdo jak to zvládnul. Takže to jsou takový ty plusy, ty bonusy, které v tom zápase vidím. Vy jste zmiňoval to, že jste hodně omladili kádr. Co právě Paluska nebo i Šulc? Ústupní sestavu, jako bych řekl dneska. Jasně, jak obstáli mladíci? Obstáli. Tak samozřejmě Honza Paluska taky tam měl nějaký maličký třeba nedorazy, jo, ale zvládl to perfektně, mu 18 let, jo, a toho si vážím a máme tady novou stoperskou vlnu, když se na to podíváme, Samson, Robin Hranáč, zraněný je Filip Čiák, jo, mentor Lukáš Jejda k ním, takže já to v tomto směru to nevidím špatně a prostě i ta ofenzíva si myslím, že se rozjede. Vy jste po Buchově gólu ukazoval směrem ke střídačce a ono to jde, byla to pro vás velká psychická úleva a vnímal jste to na týmu, že najednou jakoby se hrálo s lehčíma nohama? Já Popalovi chci, aby střílel, jo, tak to bylo to, ono to jde, že Pavel se natlačil o střeli a vystřel, on má dobrou střelu na tréninku, to vidím, ale musí použít. Ve druhém poločase jste stáhli ze hry Dveha, bylo to kvůli té žluté kartě, anebo že přestával stíhat Tanka vepředu? Čekali jsme ještě chvilku, ty jsme si možná vybili okýnko nějaký, ale jednak tam byla ta žlutá karta a jednak těch prvních 5 minut nebo 6 se to tam se valily asi 2 nebo 3 akce po té straně, právě Kadu a Vech, takže jsme se rozhodli reagovat. Kromě zisku 3 bodů počítáte také ztráty, co je hlavně s Pavlem Buchou? No, to nebude vážný, si myslím, podle prvních dobrozdání, ale vypadá to hůř s Honzou Sýkorou, tam je sval poškozený. Děkuji za vaše odpovědi, gratuluju. Děkuji, naschledanou.